jsou děťmi slavného herce. Ona se vydala v otcových šlapajách. Ty půl baví. On zkouša něco celkom jiné. On točil filmy s tými Barbinami, hej. Nie, také horolezco. Kristýna a Ondrej Farkašovci. Povedz o sebe něco pěkného. Jsou strašně super. V novom dokumentárnom cykle Súrodenci. V středu večer na Dvojke.